Šrámek. To celé může ukončit. Dává gol! Sparta má double! Sparta, tohle není offside. A je to gol! Krejčí, oj, gol! Ahoj Spartani, vítejte u 64. dílu fotbalového podcastu Spartanských novin. Dnes se scházíme ve složení Honza Šťastný. Ahoj. Vít Študlár. Ahoj pánové. A premiérově u nás vítám Vojtěcha Mrklase, kterého můžete znát z Twitteru pod přezdívkou Vrbův křídelník. Ahoj. Zdraví také Vláďa Dobrovolný. Pojďme, Víťo, se podívat nejprve na poslední zápas sezóny, kdy jsme porazili Hradec gólem Adama Hloška 1-0. Tak jaké dojmy tobě zůstaly po tomto zápase? Jak bys nám zápas zhrnul? Tak byl to velice zvláštní zápas s tím způsobem, že jsme se potkali se soupeřem, který na této pseudo domácí půdě ještě neztratil všechny body, tedy neprohrál. A nečekal nás tady úplně lehký úkol. A realita byla taková, že jsme se potkali skutečně se zarputilým soupeřem, který podle mýho názoru hrál velice dobře v rámci jeho možností. A Sparta, tedy naše mužstvo, se s tím popasovalo v celku slušně, především tedy v hlavě. Myslím, že jsme to všichni zvládli. A výsledkem je to, že máme, byť možná trošku šťastné, 3 body, které jsou extrémně potřeba při pohledu na tabulku, na špici. Vojto, jak bys nám zápas zhrnul ty? No, já začnu tím, že asi jako, jak vlastně k tomu přistoupil Hradec, protože mi přijde, že v tomhle ohledu možná ten vliv, ten přístup toho Hradce byl o něco důležitější při tom jako reálným pohledu na ten zápas, než to, co dělala Sparta, protože krom toho, že vlastně hrála s Dočkalem na středu, který není třeba tak fyzicky jako dominantní, tak tam od Sparty nebyla jako úplně žádná jako výrazná změna. Ale Hradec v podstatě nastoupil v takovém jako středním bloku, hrál spíš jako vyšší pressing občas jenom, ale od určitých fází a byl docela dost jako agresivní, hlavně na tom středu hřiště, kde se vlastně snažil jako Spartu vytlačovat do těch krajů. A myslím si, že právě jako s tím jako Sparta měla docela problém, jo. Že jako na jednu stranu tam bylo určitě vidět to, že jako Sparta měla obrovský držení balónu, jako určitě jo. A na druhou stranu, myslím si, že tam nebylo tam moc velký čas strávených v nebezpečných zónách. Nebylo tam jako vyloženě situace, kdyby Sparta dlouho držela míč kolem vápna Hradce a tak podobně. Takže v tomto ohledu si myslím, že to Hradec zvládnul jako docela dobře ten zápas. Samozřejmě, on jako využíval hlavně takový ty základní věci. Měl tam teda nějaký ten pressing základní, který teda Spartě dělal trošku problém, zase vlastně hrozně jako nutil hrát po stranách. A snažil se strašně ten zápas narušovat faulama, narušoval kontinuitu, hrozně to rozkouskoval. Ale pak si vlastně by podle mě vzal docela jako takový velký sousto, když se snažil jako Spartu přečíslit a ve výsledku z toho dostal gol. Takže myslím si, že jako ve výsledku se ukázalo, že prostě Sparta je jako obecně vzato lepší tým, který je prostě schopný zranit soupeře ve více jako aspektech té hry. Ale myslím si, že úplně jako primární plán Sparty, což by v zápasech jako je tohle mělo být prostě toho soupeře prostě zatlačit a porazit z tlaku, úplně jako Spartě asi nevyšlo tak jako podle představ. No, budu souhlasit, Sparta sice měla velkou převahu, co se týká třeba držení míče, tam to bylo nějak 75-25 na konci a to si myslím, že šlo nahoru především kvůli posledním minutám, kdy nás přece jenom trošku zavřela aspoň na pár minut. Jinak měla Sparta v držení míče dost dominantně, nicméně bylo to spíš na půli hřiště, nebylo to moc blízko bráně Hradce, ostatně i ty střel na branku vlastně jenom 3-2 v náš prospěch. To taky neznačí nějakou velkou převahu. Strašně těžký zápas, strašně faulů, myslím si, jako, aby řekl pravdu, do sem trnul, aby se nikdo další nezranil, protože těch faulů, který takhle mohli klidně skončit, bylo docela dost, docela se divím, že bylo i dost málo žlutých karet,
přece jenom 30 faulů a já nevím, 5 žlutých karet, ale ty 3 byly v posledních asi 5 minut nebo 10 minutách, jo? Takže do nějaký 85. minuty měl Hradec jenom 2 žlutý karty, což mi teda přijde extrémně málo na to, jak hráli. Vůbec to nechápu, myslím, že tohoto rozhodčí celkově tady v Čechách s tím, že mají problém nastavit správně ten metr. Myslím si, že kdyby hnedka od začátku rozhodčí dal, že tam bylo několik ostrých zákruků, byl tam nějaký ten šlapák a tak dál, tak kdyby rozhodčí hnedka dal žlutou kartu, tak by třeba ten zápas byl koukatelnější. O tomhle jakoby šel na ruku domácím, protože to vlastně nechal plynout, sice zapískal faul, ale bez karty. Takže to hrálo Hradci do ruky. Překvapilo mě, nebo oni byli prostě extrémně zalezlí, že jo, dost často byli v 11 hráčích za míčem, vlastně celý zápas, nicméně, když měli nějakou šanci, tak to smrdilo, měli tam, myslím, že v druhém poločase to břevno, to byla asi jejich největší šance a vlastně, když to vezmu, největší šance 2-2, tam bych řekl, že u nás to byl ještě ten půlkrát, který to tam prostě měl jednoznačně uklidit z malého vápna. Tak to byl relativně vyrovnaný zápas, ale jsem strašně rád za 3 body, nejenom kvůli tomu, že jsme udrželi kontakt v tabulce nahoře, ale ten tým si prostě zase dokázal to, že i takovýhle zápas si dokáže vyhrát, což si myslím, že pro tu psychiku, jak už jsme tady předminule a no, de facto 2 roky furt dokolo míláme, že naše psychika je dost labilní a že nás rozhodí kde co, tak tohle si myslím, že by hráčům mohlo extrémně pomoct a řekl bych, že hlavně by to mělo pomoct Adamovi Hloškovi, který to vzal, já nevím, 20-30 metrů od brány a urval to a dal důležitý gól, vlastně druhý po Brondby, když počítám, kde to byla taková šudla. Ale myslím, že Adamovi to může zase hrozně pomoct, hlavně psychicky, protože samozřejmě všichni víme, že on na to, aby naprosto dominoval ligu a nejenom v číslech, ale celkově v každém zápase jednoznačně má, ale myslím, že tam prostě je trošku teď, nebo byl problém, trošku hlava, možná si nevěřil, nevím, ale prostě nebyl 100% v pořádku určitě, tak doufám, že teď už to opravdu definitivně protrh a že bude game changer i do dalších zápasů. Pokud ještě nějaké ze Spartu nastanou. To je otázka, no. Já jsem vlastně sám zvědavý, jestli, myslím si, že prostě musí odejít. Myslím si, že i když mě to bude hrozně mrzet a pořád říkám dokola opakuju, užívejme si to, že ho tady můžeme vidět prostě každý týden nebo obtýden na stadionu, je to opravdu jednu na to budeme vzpomínat, tak na druhou stranu bych mu vlastně už přál zahraniční angažmá. Ideální scénář vyhrát titul a v létě odejít, ale upřímně bych mu neměl za zlý, kdyby přišla nějaká zajímavá nabídka, on by na ní kývnul už teďko v zimě. Mrzelo by mě to, že ho tu neuvidím, ale zase si myslím, že on už by ten další krok taky měl dělat. Když ne v zimě, tak jednoznačně v létě. A říkám, ideálně vyhrát titul a pak odejít, nebo double a odejít. Tak on ve svém věku má odehráno poměrně do zápasů, už se to bude běžet po, myslím si, 100. A je to nejproduktivnější hráč ligy, takže když to vezmeme čistě pragmaticky bez emocí, tak takový hráč je zralej na export někam ven a doufejme, že se dobře vybere i pro celý český fotbal, nejenom pro něj. Já tady zůstanu Adama Hloška, zeptám se, promiň, vidím, že se hlásí, že se zeptám do pléna, promiň Vláďo, že ti kradu moderátorskou židli. Jenom se zeptám, která liga si myslíte, nebo který typ fotbalu by Adamovi Hloškovi vyhovoval nejvíc? Německo easy, podle mě. Jednoduchá volba. Německo, jsou tam 3 solventní, možná 4 solventní kluby, které se můžou dovolit, zbytek rozhodně ne. I kvůli německým vlastnickým strukturám, ale myslím si, že tam to bude směřovat. Byť samozřejmě ta otázka jako nejde takhle spláchnout v jedné větě, že jo. Adam je přírodní úkaz v svém fyzičném a myslím si, že by se popral s jakoukoliv ligou ve svém věku, ale i po příkladu jiných českých útočníků, kteří jsou v Německu úspěšní, a historicky ta země nám prostě sedí na export, tak si myslím, že tam by mohlo být pro něj dobře. Já si teda myslím, že to, že podle mě asi právě taky nějaký to Německo nebo něco takového, protože spíš ale z toho důvodu, že si myslím, že ještě by měl udělat možná jeden mezikrok před nějakým jako fakt velkým klubem. Já si myslím, že on má jako na to dobrou snad ve velkým klubu, jo. Ale myslím si, že by ještě měl udělat jeden mezikrok, kde ho ještě posunou v některých jako věcech kousek, mi přijde. Protože mi přijde, že v té naší lize je takovej furt jako ještě zvyklý na to hodně věcí brát na sebe a tak podobně. A je takovej ještě trošku, jako bych řekl, nevyprofilovaný v některých věcech.
Myslím si, že to je jako jeden z důvodů, proč by a podle mě měl jako odejít ze Sparty. Za předpokladu, že mu jako nenabídnou možnost, že by ho hráli na jiných pozicích. Podle mě teď, když bude hrát na desítce dál, tak už se nikam moc neposune ve Spartě. Myslím, že ta desítka už ho jako nějak extra nerozvíjí. Prostě on podle mě nemá budoucnost jako v záloze hrát níž. Takže na desítce podle mě tam jako on je na ní teďka asi nejsilnější ve Spartě, protože tam může tak nějak jako ukázat všechno tak nějak, co umí dohromady a tomu týmu vlastně pomáhá různýma způsobama. Ale myslím si, že aby ho Sparta jako teď dál nějak posouvala, tak by to chtělo možná ho zkusit dát právě na Hrot, kde třeba mu ještě některé věci trošku chybí. Myslím si, že třeba není tak dobrý v nábězích za obranu, není tak jako konzistentní v tom, není ani tak dobrý jakoby balonem zády k soupeřově brance. A myslím, že v obou tady těch hledech by se mohl dost zlepšit, kdy mu třeba Sparta dala ještě jako půl rok a dala mu opravdu čas. A myslím, že to trochu hraje jako, že to trochu jako nehraje do karet Spartě v tom ohledu, pokud chce hrát jako o titul, tak tam úplně není čas na to mu dávat nějaký jako čas na toho zkoušet ještě na znova vlastně v útoku. Když mi přijde, že už někdy v tom září, nebo kdy to vlastně s ním Sparta zkoušela, tak to úplně zas tak strašně úspěšný podle mě nebylo. A byl tam trochu problém v tom, že Spartě úplně zas tak moc jako nepomáhal nahoře, tolik jako pomáhá třeba právě na té desítce. Když bych se, Víťo, ještě vrátil k zápasu s Hradcem, tak konkrétně k faulům, tak Hradec vlastně 29 faulů za celý zápas, Sparta 16. Jak si myslíš, že by se koncepčně dalo řešit, abychom obecně v České lize viděli míň okopávané a více fotbalu, protože to není samozřejmě ojedinělý případ. To, co jsme viděli, takových zápasů vídáme dost a dost během ročníku. Ale s tou koncepcí to je ohromně složitý téma. Jo? Já si myslím, že zrovna tématem agresivity hry se zabývá spousta mládežnických trenérů a samozřejmě každý trenér si přeje, aby jeho hráči získávali čistě balon. To je naprosto bez pochyby, zvlášť v dorosteneckých a žákovských kategoriích, ale v momentě, kdy přijdete jako dorostenec do toho Ačka, do výkladní skříně vašeho klubu, kde už jde vyloženě jako o výsledky a o udržení se v lize, třeba například zrovna Hradce, který si myslím, že samozřejmě má spíš ty ambice se zachránit, tak prostě pak jde jako nějaká koncepce stranou a vy máte nějaký game plan, se kterým jdete na Spartu a ten se snažíte držet. A když vám trenér řekne, že prostě budeme tvrdý, budeme souboje hrát za každou cenu, to znamená i za cenu faulů, tak pak vlastně nějaký desetiletý, patnáctiletý snažení, který tím hráč prošel, tak je vlastně úplně pryč, že jo? Protože vlastně se cílíte jenom na ten výsledek v tom jednom zápase. Takže já si myslím, že tady ještě je potřeba ujít spoustu mil k tomu přeměnit ten český fotbal, aby se to podle mě třeba z ročníky 0-0 až 2010 děje, tak ten efekt na ligové scéně může přijít až se zpožděním třeba 5-10 let, než většina z těchto hráčů doroste pro ligu. Já bych možná ještě ale přidal jako jeden pohled, ze kterého se na to dá kouknout, protože jako můžeme brát ano koncepci vývoje hráčů, kde souhlasím s tím, že ten vývoj se podle mě jako pomalu zlepšuje a myslím si, že do budoucna se to projeví, že budeme mít techničtější hráče o něco u nás a nebudeme mít tak jako brutálně silový. Tak potom ještě ten druhý pohled a to je to, jako co může ta liga dělat pro to, aby se tomu jako vyhnula, tomu, aby ty hráči byli, tam bylo jako tolik faulů a myslím si, že prostě jako hlavní krok, který se dá udělat v tu chvilku, je prostě snížit nějakou tu hranici pro udělení žluté karty. Jo. Já třeba tam byla jako jedna konkrétní situace, kdy Haraslín na středu hřiště sebral soupeři balón a ten soupeř ho sfauloval s volným prostorem před Haraslínem a prostě nedostal žlutou. To je podle mě jako obrovský problém. Protože ve chvíli to je v podstatě jako totální narušení nějakého jako balancu té hry, protože ve chvíli, kdy ten hráč udělá nějakou tu jako akci, nepřijde jako náležitá reakce, tak ten hráč to pak bude dělat pořád jako, a může to dělat do nekonečna, když prostě tu žlutou nedostane. Protože jako, já si myslím, že možná, že to souvisí jako se dvěma věcma. Za prvé možná jde o to, že jako český rozhodčí mám takový trošku pocit, že berou, když jako hráč ztratí balón, jako součást jedné akce to, že musí potom sfaulovat toho soupeře, aby to srovnali, aby to bylo jako, aby tam jako vytvořili ten balans. Přijme, že to jako berou jako jednu akci a berou jako to potrestání, to, že ten soupeř bude mít ten balón.
ale reálně to ve skutečnosti vlastně jsou jako dvě akce. Že? První přijde ta ztráta, po který ten soupeř má ten balón, a pak přijde druhá akce, což který je ten faul, a za ten faul by ještě měla přijít jako potrestání. A jiný potrestání, než to, že ten soupeř bude mít balón z toho stejného místa, protože to je jako, není žádná výhoda, obzvlášť pokud ten hráč předtím měl prostor. Takže jako, když si to celkově jako vezmeme, tak vlastně, když hráč udělá faul, to by měla přijít nějaká jako změna stavu negativní pro něj. Jo? Když je to prostě vápně, tak je to penalta, tak to je jednoduchý. Když je to mimo vápno, tak je to trestný kop, zase je to prostě negativní jako změna stavu pro něj. Když je to na půlce, tak se připravím o možnost toho hráče presovat a musím jít dál od něj, aby jako mohl rozehrát. Opět negativní ten, ale ve chvíli, kdy ho stáhnu, kdy má před sebou prostor, a měl by dostat jenom jako protihráč dostat jenom trestňák za to, tak není negativní postih v tu chvilku, protože ten tým připraví o výhodu tý jako šance, která z toho může vzniknout, připraví o ten prostor a zároveň získá ten hráč, který ho sfauluje, možnost jako se sformovat ten jeho tým. Takže tam v tu chvilku musí přijít podle mě jako žlutá karta, právě aby se jako doplnil ten balanc, nebo teda aspoň prostě nějaký jako důrazný napomenutí s tím, že při příští jako instanci skoro jakýkoliv faulu pak dojde teda k té kartě už určitě. Takže to si myslím, že je jako jeden z hlavních jako problémů, jo, že ten hráč si pak může dovolit faulovat a vlastně nemá za to žádný problém. A protože tu kudy má hráč před sebou volný prostor a ty ho sfauluješ a on dostane jenom trestňák, tak vlastně získáš tím faulem pro sebe výhodu. A to je podle mě špatně. Pojďme, Honzo, ještě zaspomínat na poslední domácí zápas s Bohemkou, který jsme vyhráli 5-1. Když se zeptám nejdřív obecně na Bohemku, jak velkou rivalitu k tomuto pražskému soupeři cítíš? Je to pro tebe něčím mimořádný zápas, nebo vzhledem tomu, že tady máme větší konkurenty, tak je to, řekněme, spíš tomu běžnému ligovému zápasu? Řekl pravdu, že se to často nazývá jako malý pražský derby, stejně jako když jsme hráli s Duklou nebo s Ježíškovem. Aby řekl pravdu, mně je to jakoby jedno. Já jako nejsem úplně fanda různých nálepkování všeho, jakože český El Clásico a tady rivalita, tamhle rivalita. Já jako rivalitu mám jednu a to je tady s týmem přes řeku, shodou okolností ze stejný čtvrtí jako tady Bohemka. A pak dejme tomu, v posledních letech je to Plzeň, která neustále tady kazí vítěvy připojení k internetu, a proto se k nám připoje na 4x. Jo. A pak jsou třeba zajímavý zápasy s Ostravou, ale to je asi tak všechno. Jo. A Ostravu mám, to je takový spíš prostě, tam hlavně u těch výjezdů, na kterém jsem teda jako nebyl strašně dlouho, byl jsem asi před, já nevím, 8 lety, kde mi propíchaly gumy, od té doby jsem nejel. Ale prostě tam to jakoby chápu, fakt tu silnou nevraživost a tak dál. Tady upřímně, jestli nás Bohemka takhle nějak vnímá, nevím, mi to dost jedno, já ji tak nevnímám, je to prostě soupeř jako... Teď se skáču do frázy jako hráči, to jsou úplně jako každý jiný, jdeme zápas od zápasu, ale já to takhle zkrátka nějak jako extra nevnímám. Prostě OK, hraju v Praze, ale jinak je mi to jako dost boost. A jsem rád, že jsme jim naložili, ale byl bych stejně rád, kdyby jsme dali Bůru a komukoliv jinému. Jako nějak to extra nerozlišu tohoto. Vítěl, co tvůj pohled na Bohemku, a když bys nám měl rozvinout ten zápas směrem k Matěji Půlkrabovi, což byl asi jeho nejsvětlejší moment v rámci podzimní části ligy, tak jak si myslíš, že se bude forma Matěje Půlkraba vyvíjet na jaře? Bude útočníkem číslo 1 a proč mu vlastně trvalo v vozovkách tak dlouho až ke konci podzimu, že se prosadil do základní sestavy? Tak začnu tou Bohemkou jako takovou, pro mě taky jako u Honzy to není úplně nějaký extrémně rivalní soupeř, nebo jak to zkomolit, a spíš to Bohemku beru jako takový klasický český klub z historií a tradicí, a spíš jsou mi jako na té škále v tom spektru jako spíš sympatický než nesympatický. A co se týče Matěje Půlkraba, tak to je otázka, no, jako takhle. Každý útočník, který bude nastupovat za Spartu, který se do jejího kádru dostane, bude mít určitě nějakou, řekněme, rozumnou kvalitu, tak za sezónu dá nějaký počet očekávaných branek. A
pokud v nějakých zápasech ten hráč nedosahoval těch branek, čili jako underperformoval, tak je šance, že v jiném zápase mu to tam naopak padat bude a výrazně to číslo XG překloní jako na svoji stranu do té reality. Takže vlastně tím, že dal on teďka 3 góly, tak si myslím, že to je spíš, že mu to vyšlo, než že by to byla nějaký záchvěv prostě geniality Matěje Půlkraba. Řekněme, on se dostal do nějakých střeleckých příležitostí a proměnil je. A proč se prosazoval tak dlouho do základní sestavy, byla otázka, Vláďo? V tomto smyslu si ji pokládal? Tak v podstatě tam bych to viděl na tom, že mohl mít nějaké zdravotní problémy, jelikož pokud se dobře vzpomínám, tak on po letní přestávce téměř nenastupoval. Pavel Vrba sázal na jiné koně. A zároveň si myslím, že Matěj Půlkrab je zrovna pro mě osobně velmi, velmi sympatický hráč, který Spartě už lecos dal spoustu branek a myslím si, že není potřeba nějak zbrkle odstřelovat od Chovance, kteří jsou v kádru a chtějí se za tu Spartu rvát. A samozřejmě situace s Matějem Půlkrabem byla dlouho taková, že se říkal, že už je to jeho poslední šance, a že pokud mu to teďka už nevyjde, tak už nepůjde na další hostování a Sparta se bude chtít snažit zbavit, tak si myslím, že Matěj Půlkrab to i tak bere a chce ve Spartě odvést ještě pořádný kus práce. Doplnil by svoj to něco k zápasu s Bohemkou, případně k Matěji Půlkrabovi? No, zápas s Bohemkou byl jako úspěšný pro Spartu hodně. Myslím si, že třeba z taktického hlediska to bylo jako hodně, hodně zajímavý zápas, protože prostě bylo tam krásně vidět některé věci, co jako Sparta dělá, který dělá dobře. Myslím, že tam byl třeba příklad jako invertovaných beků, taková vlastně věc, kterou používá v Anglii například Manchester City. Takový jako taktický jako koncept, kdy vlastně ten back se stahuje víc na střed hřiště, u nás to dělá hodně Wiesner, protože prostě k tomu má takový jako zvláštní jako uspůsobení hry, protože prostě je takovej, má takovou jako velkou rotaci těla, je schopný hrát právě na tom středu. Myslím si, že dokonce dřív i byl záložník, to si nejsem úplně jistý, Wiesner. No, takže to je pro ně to jako velmi dobrá pozice a líbilo se mi, jak v tomhle zápase to bylo používané. Zároveň tam potom vlastně byly jako posuny různě ještě s Dočkalem, který hrál jako někde mezi osmičkou, desítkou, což je jako taky zajímavý. Akorát je to trochu variabilní a musí se tam dát pozor na to, aby tam opravdu jako za něj, když tak někdo zaskakoval níž, když jde nahoru právě z té osmičky, aby tam vždycky byl nějaký hráč na tom středu hřiště. Ale proti té Bohemce se to jako povedlo docela dobře, mi přišlo, ta Sparta v tom zápase byla jako mnohem lepší. Já jsem ho teda viděl akorát, bohužel až zpětně, ale koukal jsem tam na nějaký ty věci a jako byly tam jako moc hezký ty některé posuny. Myslím, že to je takový opravdu jako výkladní skříň toho, jak by Sparta chtěla pod Vrbou hrát. Přijde mi to jako, nebo teď momentálně toho systému, který Vrba se snaží vytvořit, tak to je plně takový jako strop toho, co dokázala Spartě. Jinak, co se týče Půlkraba, já si myslím, že teď, že tam byl problém v tom na začátku roku, že se zkoušel právě ten Hlošek na hrotu, jak jsem o tom mluvil, že to původně podle mě Vrba šel do sezony s tím, že Hloška dá na hrot a za ním měl být jako backup Půlkrab, Drchal a teoreticky Juliš, který ale se asi zranil, mám pocit na začátku, takže to nebylo úplně relevantní. Nicméně Drchal jako moc se mu nedařilo, takže ten rychle odpadnul z toho a vlastně potom, co Hložek přestal hrát na hrotu a zranil se Dočkal, tak se přesunul níž a tím se vytvořila možnost pro Půlkraba a Minčeva vlastně, který zároveň začal hrát nahoře, takže tam vlastně byl Minčev na chvilku a pak teda prvé dostal konečně šanci Půlkrab a myslím, že si jako, že to chytil za pačasy a že se mu daří. Myslím, že přináší obrovskou energii nahoře, že je Spartě jako Spartě pomáhá ve více ohledech, je dobrý jakoby i zárek brance a občas přidá nějaký náběh, což je docela fajn, obzvlášť jako na breaky si myslím, že je docela nebezpečný, možná docela, jak bych řekl, podceňovaný. Takže Půlkrab jako je super, že se mu daří a podle mě teďka určitě útočník číslo 1 v aktuální chvíli, pokud nebudeme teda opět, zase budu mluvit o Hloškovi, pokud nebudeme opět teda zkoušet Hloška nahoře na jaře a jediný, co si myslím, že ho může teda nějakým způsobem jako potom rozhodit, je jako novej nákup Čvančary, no.
který bude asi lepší proti nízkým blokům, protože je vyšší a bude lepší ve vápně hlavou, takže bude lepší na centry asi. Takže bych se nedivil, kdyby chtěl v těch zápasech spíš nastupoval on, ale myslím si, že Půlkrab je teď asi jednička Sparty na Hrot. Já jenom k tomu Půlkrabovi, on je prostě gólový útočník a myslím si, že tam přidává něco, co teď aktuálně v těch ostatních útočníkách nemáme. Tak ví to, že tam prostě tu branku nějakým způsobem dorve. Kdyby se měl zranit, kdyby u toho měl přejet tři další hráče, tak to tam prostě dorve. Já si pamatuju, když nastoupil, on bohužel, stejně jako teda spoustu dalších hráčů ve Spartě nebo odchovanců ve Spartě, speciální útočníků, má zdravotní problémy docela, vlastně pořád se to vrací nějakým způsobem, ale pamatuju si i v Čefl, když nastoupil za Bčko v derby a nastoupil po nějakým docela dlouhým zranění, tak na něm je prostě úžasný, že on, i když je potom po dlouhým zranění, tak dá tam branku a jako doslova tam ten míč dorval přes možná i s brankářem, já jsem to měl jako přes celý hřiště a přišlo mi, že to tam prostě nějak dorval úplně jako záhadným způsobem a to je přesně, jo, jakoby někdy člověk prostě musí dát nebo potřebuje dávat i takovýhle branky a nikdo jiný z takové typologie jako toho Bulldoga tam podle mě aktuálně není, takže i z toho důvodu bych rád, aby Půlkrab zůstal. Ale otázka je, jestli mu případná role jedničky, dvojky, nevím, možná trojky, teď když je Čvancera, nevím, jestli mu to bude stačit. No, to je samozřejmě otázka, ale mně se vlastně líbilo i to, teď vlastně, když hrál od začátku, tak nebyl zase tak vidět, měl tam teď tu jednu velkou šanci v Hradci, kterou teda nedal, jinak vlastně moc vidět nebyl, ale souhlasím s tím, co říkal Vojta, že je Spartě prospěšný i v dalších věcech, v mezihře a tak dál. A jedna věc, co se mi líbila, když vlastně bylo označeno jako žolík, tak jsem si opravdu vzpomněl na Romana Bednáře. Přišlo mi to vlastně jako podobná i typologie, i taková ta bůdočí povaha a tak dál. Tak jsem si jenom rychlosti jsem se podíval, že Roman Bednář jako střídající hráč dal 9 branek z 39 zápasů a Matěj Půlkrab už teďko 7. Takže to klidně vlastně de facto může být opravdu ten náš žolík a může to být klidně nějaký rozhodující faktor. Takže Jak jsem třeba byl trošku zklamaný z Drchala, který se mi měl tam jeden ten dobrý zápas, nebo dva možná, pak jsem ho viděl za Bčko, kde se mi moc nelíbil. Tam si upřímně myslím, asi k tomu ještě dostaneme těm odchodům, a tam si myslím, že tam se prodlužovat smlouva podle mě nebude, nebo bude, a bude tam nějaký hostování na 2-3 roky možná, nebo nějaký zpětný odkup, ale u Matěje Půlkrava bych si to, speciálně pokud by měl Hložek třeba odejít, tak u Matěje bych si prodloužení smlouvy dokázal představit. Pořád je mu 25 a branky jednoznačně stříletů. Víťo, Sparta dnes oznámila první posilu Tokvara Maskaru, tak jak bys nám tohoto hráče ze severu představil? Tak, jak bych ho představil? Je to útočník, vysoký, poměrně rychlej, celku si rozumí s balonem, je to dobrý střelec, takže když to takhle vezmu, tak vlastně je úplně perfektní, že jo? No, o tom, jak je perfektní, se to přesvědčíme, nicméně si myslím, že v rámci toho, co bylo možné uloupit z ligy, tak je to to nejlepší, co jsme si mohli vybrat, a to především proto, že nám sedí do toho, co hrajeme, co hraje Pavel Vrba a kam si myslím, že ta Sparta bude dál posouvat. A jak už bylo řečeno, v dnešním díle Tomáš Čvančara přinese něco, co my momentálně na skladě ještě nemáme, a to je především, řekněme, nebezpečnost ve vápně z vejšky, tedy hlavou, a zároveň si myslím, že přinese i takovou určitou drzost, kterou v sobě přirozeně má a kterou bude oříšek skrotit, především pro náš management. A obecně, tedy když to shrnu, tak se na Tomáše velice těším. Doufám, že nás poslouchá. Tome, věříme ti, vole, ty branky, to přijde. Věříme ti. A doufám, že se prosadí. A jak už jsem řekl, bude to zajímavý kombo k Půlkrabovi, předpokládám. Vojto, doplnil bys ještě něco, co tady nezaznělo, a když to porovnáme třeba na jiného útočníka z Budějic, snad to říkám správně, Fortune Bessy, tak proč se nám případně hodí nebo nehodí Tomáš Čvančara víc?
No, já bych možná začal tím, že já teda osobně bych jako byl asi spíš pro Bessieho. Jo, já teda nevím, jestli to čtu správně, to jeho jméno. Já bych teda osobně byl spíš jako pro Bessieho, vzhledem k tomu, co... Že podle mě jako v aktuální situaci, když by přišel do Sparty, tak ten tým posílí jako víc než Čvančara. Myslím si, že za prvé podle mě ten spartianský systém není ještě úplně hotový, není to ještě úplně jako perfektní a budou tam prostě situace, kdy bude muset Sparta hrát částečně na breaky, na který on je hodně silný. A za druhé si myslím, že má velkou sílu v tom Besi, že vlastně by přines jakoby Spartě druhý takový výrazný jako fokus nahoře vedle Hloška. Nicméně koupili jsme teda Čvančaru, takže to asi je docela jedno vlastně teďka. Co týče Čvančary, tam já oceňuji to, že je to podle mě jako docela koncepční krok, bych řekl. Nazval bych to fakt jako koncepčním krokem, protože je to hráč, který doplňuje hráče, který my máme, s nikým se nějak extrémně úplně nepřekrývá herně. Myslím si, že je to trošku jiný typ hráče než Půlkrab. Myslím si, že může být zajímavý do některých věcí, do některých jako herních fází, taky přesně právě do toho vápna. Myslím, že má mnohem větší potenciál než Půlkrab. Myslím si, že do budoucna by mohl být i lepší zády k bráně soupeře než Půlkrab, protože podle mě má o něco jemnější techniku. A tam, kde si myslím, že Půlkrab to hodně staví na takovou svou jako energii, tak tam si myslím, že Čvančara má jako čistě jako fyzikalitu a podle mě to může být a takovou jako sílu si myslím a myslím, že to může být jako síla v tom, že když se na ní ten balon nakopne, tak mu to prostě nebude nikde odskakovat a fakt si ho prostě zpracuje pro sebe, podrží to, rozdá to. No, takže si myslím, že je to jako z koncepčního hlediska je to asi lepší varianta, zároveň taky byl asi levnější, bych řekl, než by byl případně Besi. A je mladší, tak je to Čech, takže se bude jednoduše s ním pracovat, i když samozřejmě je otázka, jaký je jako člověk, protože to nevím. A, ale jinak si jako myslím, že to, že jako asi bych byl víc pro Besiho, ale myslím si, že je to fajn návrat jako k nějakým koncepčním krokům a k tomu, že chceme mladí hráče z ligy, protože si myslím, že je to jako dobrý způsob, jak ten tým tvořit, doplňovat profily, který nám chybějí a zaměřovat se na mladý hráče, který ještě můžeme někam jako významně posunout. Já bych řekl, že pro Spartu je povinnost vlastně se minimálně pokoušet o jakýkoliv mladýho nadějného hráče, který vypadá zajímavě a zapadal by nám, znamená jen na nějakým postu nebo má něco, co třeba našim hráčům chybí. Takže si myslím, že je naprosto v pořádku, že jsme do něj šli. Pokud bych si mohl vybrat, pokud by to bylo tak nebo tak, tak bych taky byl Besiho, ale na druhou stranu prostě ty argumenty, proč přišel Čvančara, ať už je to určitě nižší cena, ať je to to, že už ve Spartě kdysi hrál, i to, že teďko jeho agent nebo agentská skupina Nehoda a spol. Se vůbec nechtěli bavit ze Slaví, tak to jsou všechno velmi pozitivní body, který já chápu. A i proto jsem rád, že přichází. Uvidíme. Upřímně si myslím, že Sparta jakoby nemá moc co ztratit, protože ta částka si myslím, že prostě nebyla vysoká. Mluvilo se, jestli v nějakých 10-15 milionech, když si vezmeme, že Polida přišel za nějakých 20 nebo tak nějak. Tak jako to je prostě dobrý deal. Jsem si jistý, že samozřejmě pan Pelta tam bude mít nějaký další případný bonusy za starty, za Evropu a tak dále, za další prodej, takže si myslím, že Jablonec na tom nebude škodnej. Ale prostě z našeho pohledu, když vezmu všechny ty argumenty, tak ten přesun určitě dává smysl a stejně jako všem hráčům, který přijde do Sparty, jak mu přijde, aby mu to tam padalo a jestli si dá góla rozhodne v derby, tak gulášek jako z Denda Koucký, který o tímhle zdravím mu neudělám, protože vařit neumím, ale klidně si koupím jeho dres a budu ho nosit. Bude Víťo brzo v základu Tomáš Čvančara, nebo to je investice spíš na nějaký delší horizont, třeba si dělám až na další sezónu? Tak pokud mu bude platit trest, který získal v zápase se Zlínem, tak určitě nezačne jako jednička z disciplinárních důvodů. Ale myslím si, že ať tedy to bylo přání spíše Tomáše Rosického nebo Pavla Vrby, nebo ideálně obou, čemuž teda moc nevěřím, ale dejme tomu,
tak si myslím, že do budoucna v rámci 12 měsíců je určitě plánovaný jako jednička a já bych to klidně na něj samozřejmě hodil, byť tady samozřejmě stále bojujeme o titul a je to určitým způsobem neoskoušená varianta a nabízí se jako logické pokračovat s Půlkrabem, tak bych jim tu minutáž a Pavel Vrba je s tím poměrně známý i z dob trénování například Plzně, že se nebojí točit útočníky 60-30 v rámci minutáže jednoho zápasu, takže myslím si, že oba dostanou čuchnout a myslím si, že oba budou dávat góly na hře. Já jenom bych možná ještě k tomu dodal, že možná, že tady ten jako bot je přesně to, v čem by jako teoreticky mohl být silnější ten Bessie, protože já si myslím, že Bessie by fakt šel do základu a rovnou by hrál a podle mě Čvančaru budeme chvilku rozehrávat a může to mít jako trošku vliv na nějaký naše právě jako ambice nebo na ambice Sparty v ohledu jako k titulu a tak podobně. Myslím si, že tohle by mohlo být jako trochu problém možná u Čvančary, protože podle mě, já si myslím, jako, že určitě budeme chtít, aby ke konci sezóny byl jednička, nebo budeme ho asi chtít do té pozice postupně jakoby propracovat, ale je možný, že to právě bude trvat takhle delší dobu. A ve chvíli, kdyby třeba prostě se s Půlkrabem něco stalo, nebo by se mu nedařilo tolik, to by tam právě byl potom problém v tom, že by tam nebyla úplně ta jako plnohodnotná jednička místo něj, mimo zase prostě Hloška. Rozuměl jsem, Vítě, dobře, že jsi říkal, že si nemyslíš, že na Tomáši Čvančarovi se zhodli oba Pavel Vrba i Tomáš Rosický. Rozuměl jsem dobře, nebo jsem rozuměl špatně? A pokud dobře, tak proč si to myslíš? Rozuměl si dobře. Já nevím, jako takhle. Je předpoklad, že vnímání jejich fotbalu je odlišný. Čímž by to nahrávalo situaci, že každý z nich bude chtít malinko jiného útočníka. Nicméně pokud jsou oba dostatečně jako inteligentní a dohodnou se, tak si myslím, že právě, ať už tedy by to byl Bessie nebo Čvančara, tak jsou z ligy jasnou volbou. Volbou číslo jedna pro Spartu. Ať to bude ten či onen ve finále, je to jako jedno, byť jsou každý jiný. Myslím si, že je povinnost pro Spartu jednoho z nich ulovit, což se tedy povedlo. A k tomu srovnání jich dvou, já bych osobně byl pro, aby klidně přišli oba, byť nepředpokládám, že se to stane, jelikož jsou každý jiný. A myslím si, že Fortune Bessie je to, co jsme očekávali, že bude Václav Drchal. Hráč, který je v silných přechodů, jeden na jednoho velice rychlý, což jednoznačně Václav Drchal má. Jenom u něj je problém, že je poměrně ještě nevyrovnaný, což může být i zapříčiněno věkem a určitou nevyzrálostí. Tak si myslím, že Fortune Bessie by se nám také hodil do kádru. Rozhodně to není tak, jako že Čvančara 100% a Bessie vůbec nic, tak to nemám. A jak říkal Vojta, já si myslím, že Sparta by našla využití pro oba dva a vůbec by nebylo špatnou variantou, protože si myslím, že Fortune Bessie k tomu má předpoklady i v rámci výstavby hry, že by pak hrál pod Čvančarou, vzhledem k tomu, že je velice pravděpodobný, že nám odejde Hložek a mít takhle pohyblivého hráče jako Fortune Bessie ve středu chceme, tak bych klidně hrál na oba dva výhledově. Víte, samozřejmě tohle je jako čistá fikce z mý strany momentálně. To se asi nestane, protože Fortune Bessie asi zamíří někam, odkud už není návratu. Nicméně, pojďme dál. Honzo čeká, že Sparta podepíše ještě nějaké další jméno v rámci zimního přestupního období, nebo Tomáš Čvančara bude jedinou posilou? No, já si myslím, že klidně ještě někoho můžeme podepsat, ale minule, jestli si dobře pamatuju, tak jsem tady typoval, že přijde jeden až dva hráči, tak jeden už je splněný, takže z toho oboru bych čekal, že už přijde, nebo že bude oznámeným jedno, pokud vůbec, takže to bude jenom jedno další jméno, otázka, některý post nebo kdo by to byl. Ale jsem spíš skeptičtější. Jo. Myslím si, že teďku Sparta je výborný, že vlastně skončila liga, a hned je oznámená posila, nejsou už žádný další spekulace, on půjde do přípravy, on ví, v klubu ví, ostatní hráči ví, kdo přichází, proč a tak dále. To jsou dobrý signály a přijde mi, že pokud bychom měli někoho takhle dalece,
připraveného třeba z ligy, tak už by se to oznámilo taky. Myslím si, že nikdo moc nechce ze Sparty trávit Vánoce v práci, takže aby připravovali nějaké představování. Takže, a to je čistě moje dedukce. Jo. Rozhodně neříkám, že se nic takového nemůže stát, ale myslím, že takhle v okručním stádiu ještě nejsme. A i proto si myslím, že pokud někdo přijde, tak to bude někdo z zahraničí. Pokud někdo přijde ještě. Myslím, že se klidím, že stát, že přijde jenom Čvančara. No já si teda popravdě myslím, že by to byla jako trochu škoda, ale kdyby jsme jako nešli do víc těch hráčů. Myslím si, že v tom kádru jako je prostor pro několik jako případných jako potenciálních jako přestupů nebo pro případných jako nějakých příchodů. Myslím si, že tam že Sparta jako rozhodně není jako úplně v pohodě ten kádr. Jsou tam prostě místa, kde se dá určitě vystužit. I kdyby to mělo být fakt jenom jako výměna nějakého hráče třeba, který už nemá takovou perspektivu za někoho mladšího, nebo kdyby to mělo být jenom vytvoření nějaký větší konkurence na některého z hráčů. Já osobně tam vidím fakt jako několik míst, kde by měl podle mě přijít ještě další hráč. Mimo jiný teda v záloze hlavně. Tam si myslím, že jako je opravdu jako hned několik možností záložníků, který můžou přijít vlastně a myslím si, a opravdu si myslím, že by jako fakt měli přijít a doufám, že přijde někdo do zálohy, protože si myslím, že by to byl docela problém s tímhletím, s takhle jako sestavenou zálohou hrát na jaře. Já totiž možná začnu tím, že si myslím, že Láďa Krejčí mladší už se podle mě se naplno přesouvá do obrany. A doufám, že se naplno přesouvá do obrany, protože si myslím, že je mnohem lepší v obraně než v záloze. A tím pádem v podstatě Sparta má na defenzivního záložníka pouze Pavelku a teoreticky jakoby Součka, který ale podle mě ještě neukázal jako nějaký extra, nebo ukázal nějaký potenciál, ale neukázal jako podle mě nějaký jako extra profilový, nějaký jako extra schopnost hrát na ani jedný z těch jako záložních možností, který vlastně Pavel Vrba nějakým způsobem využívá. Takže si myslím, že možná defenzivní záložník může přijít. Zároveň si myslím, že může přijít něco mezi osmičkou a desítkou. By určitě mělo přijít pro situaci jako do budoucna, kdyby buď to se opět něco stalo s desítkama, jakože dočkal se zraní a Karabec nebude mít prostě důvěru, tak aby tam byla desítka. Ale hlavně spíš z toho důvodu, aby hrál někdo tu pozici, kterou teď hraje dočkal vlastně. Dočkal teď v těch posledních dvou zápasech hrál pozici vlastně někde mezi osmičkou a desítkou. On vlastně začínal z osmičky jako trošku se podílal na rozehrávce a potom se na útoční polovině posouval vlastně až do útoku, takový jako pravýho meziprostoru. A vlastně tady na tohleto místo si myslím, že by Sparta měla podle mě koupit hráče novýho. A myslím si, že by to měl být někdo, kdo zvládá pořád solidně tu desítku, ale je furt ještě schopný i tu osmičku. A já dokonce mám i dva hráče, který jsem si tak jako vytipoval v lize, který by tam byli ideální na tu pozici. A to je buď to Kratochvíl z Jablonce, anebo Sadílek ze Slovácka. Podle mě tady ty dva hráči jsou jako hráči, který by v Spartu hodně posílili. Dali by právě tady ten jeden profil, který chybí a který přitom podle mě Vrba bude chtít dál využívat. A myslím si, že by to byly jako super přestupy. A samozřejmě jako je otázka, jestli to je vůbec jako téma, ale myslím si, že v záloze je jako ještě dost místa, kde by přesně tohle jedna z těch možností, kam by třeba někdo mohl přijít. My jsme tady, Vojto, tak v našem podcastu občas házeli nějaká jména, jak si teďka dvě nadhodil a většinou to skončili, takže už přestoupili potom právě do míst, odkud už není návratu. To znamená, že šli do Slávy, tak snad si je teďka jako jim neudělal nějaký dobrý scouting a neskončí to takhle. Víťo, když se posuneme dále, z Rumunska k nám dorazila zpráva, že Florin Nica se ve Spartě necítí respektován a k tomu bylo přilepeno, že se zvažuje jeho odchod. Myslíš si, že by to tak se mohlo vyvíjet tímto směrem a jak velká ztráta by to pro Spartu byla nebo nebyla? Já už jsem se to tady snažil naťuknout v našem minulém díle. Já si myslím, že Florin Nica odejde teďka v zimě, byť k tomu neproplouvají žádné zákulisní informace ani z našeho jediného sportovního plátku českého. Tak si myslím, že by to byl logický krok pro všechny, pro něj, pro Spartu. Jelikož i brankáře v pozdějším věku, což Florin už je, dokáže to zhodnotit finančně,
nebude to podle mě zadarmo odchod. A zároveň Florinovi bylo očividně naznačeno, že do jara vstoupí jako jednička Dominik Holec, takže myslím si, že i kdyby se jako přetrhnul v zimní přípravě, takže mu to bude předplatný a Sparta se chce i na tomto místě posunout. Takže pro mě, za mě, Florine, děkujeme moc za všechno. Dveře budeš mít vždy otevřené a klidně si jde zachytat ještě někam do tepla. No. Já teda bych možná dodal to, že podle mě je to jako hrozná škoda, že hráč jako Nita se cítí jako nerespektován u nás, si myslím. Potom jako co pro Spartu jako udělal. Je to podle mě hrozná škoda a je to docela teda jako selhání mi přijde, že jsme se s ním nedokázali s tady tím a tím vypořádat jako líp. Myslím si, že jako za mě by mu jako slušel hezký odchod, takový důstojnější. Teď v zimě, myslím si, že opravdu jako u něj byl prostě problém dlouhodobě v tom, že ta rozhrávka prostě to nebylo ono. On jako ztrácel prostě několik balonů za zápas, několik možností držení míče Sparty za zápas tím, že to kopnul pryč prostě do autu. A spoustakrát prostě ty situace řešil zbrklejc, než by chtělo, a ten tým nepůsobil tak jako jistě s ním ta rozhrávka. Takže určitě jako Sparta, pro Spartu je dobrý krok to, že to teď bude řešit jako jinak než s ním. Ale je velká škoda, že se to nepodařilo prostě udělat do úplně jako důstojného konce. Když si myslím, že se to ještě dá zachránit, pokud by jako fakt odešel a bylo by udělaný prostě jako nějaký jako děkovní video, jako asi bude, protože tady ty věci docela mi přijde, že jsme jako uměli dobře tady ty PR věci, tak jako pokud se s ním podaří jako hezky nějak rozloučit, tak myslím, že to bude hezký konec jeho jako ve Spartě. A myslím si, že pro Spartu je to asi jako spíš dobře, protože ačkoliv je to dobrý brankář a udělal pro nás hodně, jak už jsem říkal, tak si myslím, že v některých věcech nás trochu brzdil. I když si myslím, že se v tom třeba zlepšil v té rozehrávce a myslím, že se snažil, a je to další prostě ukázka jeho jako skvělého charakteru. Takže bude to škoda, ale myslím si, že to je na jednu stranu jakoby pozitivní změna pro Spartu, to, že on odchází, i když jako je to jenom po herní stránce. Já půjdu asi ještě trošku dál. Já si myslím, že na Spartě se možná už rozhodli, nebo budou muset rozhodovat, kdo koho nechají, jestli Holce nebo Nicu, protože Holec jsem taky určitě nepřišel vysrávat. Loni byl na hostování, na půlročním hostování, teďko začínal jako dvojka. Jako každý hráč, každý brankář, každý hráč chce hrát a nikdo nebude spokojený, až teda na výjimky, které asi taky jsou v našem kádru teď aktuálně, tak asi nikdo nebude spokojený s tím jenom dostávat plat za to, že prostě někde vysedává, jo. Takže a jo, pokud tady razíme vždycky pragmatismus, tak jako asi řekněme z 90% dává smysl pracovat víc s někým jiným, třeba s Holcem, než s Nicou. Jo. To je pravda, že tam ta perspektiva na zlepšení v těch věcech, které jste vyjmenovali, je prakticky nulová. Takže jo, ale já jsem jako pořád prostě Florinica gang, takže já mám Nicu hrozně rád a hrozně mě to mrzí a myslím si, že jak říkal Vojta, je to, pokud by takhle mělo zimě teď odejít, tak si myslím, že to je dost nedůstojný toho, co pro Spartu udělal, protože pořád, pokud se bavíme o chytání, tak ta nadstavba, nebo já říkám nadstavba, dneska už je to vlastně základ dobrýho brankáře, měl do kvalitní rozehrávku, aby pomáhal obráncům a tak dál, aby byl rychle na těch nohou a tak dál, tak prostě on ji nemá tak dobrou, ale zase za mě je jednoznačně nejlepší brankář na brankový čáře, protože má takový ten wow efekt. No. Kdyby to byl hokejový brankář, tak řekneme, že tam dělá prostě semafory z lapačku. To je to, proč. To jsou takové zákroky, potom jsou vidět v různých highlightech a tak dále. To jsou ty věci, které si člověk pamatuje. Je to hezký gól, který střelíme, nebo nějaký prostě neskutečný zákrok, a o těch haluzí speciálně letos na podzim měl jako neskutečně moc, že jo. Prostě to byly jasný branky, které on nějakým způsobem dokázal zachránit. Takže z tohohle pohledu mě to mrzí a stejně jako Uhoška, jak jsem říkal, já bych si přál, aby jsme se s ním rozloučili důstojně, aby to zakončil titulem na jaře a potom, abychom ho nechali nikam jít, ale rozumím tomu, že tohle asi nenastane, protože Florin přece jenom nemládne a sám ví, že potřebuje chytat, chce chytat a prostě pokud tady nebude šance, tak prostě půjde rům dál. Pokud by se tak stalo, tak budu zvědavý, kam by šel. Ono z těch možností asi tolik není podle mě. Myslím si, že určitě nějakou roli hraje Rumunsko, ale
ale jako, třeba si nedovedu si představit, Vláďa nebo ten nevím, Vítěz zmiňoval, že půjde někam do teplých krajin, tak jestli tím bylo myšleno nějaký Blízký východ nebo něco takového, tak to si myslím, že jako úplně mimo, to si myslím, že vůbec o tam, to by bylo si myslím dost komplikovaný pro jeho rodinu a tak dál, takže tomu moc nevěřím, takže pokud by odešel, tak si myslím, že by to byl návrat do Rumunska, tam to přichází v úvahu jenom jeden tým, to je jeho FCSB, teda Stěhova, ale uvidíme, no. A asi je třeba taky připomenout, že máme spoustu dalších brankářů, kteří čekají na šanci, že jo, máme vlastně na těch dlouholetých hostováních, máme Vodla, který vypadá dobře, až teda na tu branku z rohu od Fleischmana, až takovou tu šudlu, myslím, že od Slovácka. Tak tam se určitě začervenal, ale to je podle mě budoucí jednička Sparty prostě. A dál tu máme čtvrtku, který já upřímně Teplice moc nesledu, takže nevím, jo, jestli Grigar teď chytá zase výborně, ale jako upřímně mi vůbec nechápu, že nechytá čtvrtečka, že chytá Grigar. A Hugo je na Bohemce, ten teda teď už taky nechytá. A potom tady máme samozřejmě Kotka, který vypadá výborně, myslím si, že ten posun, který on zaznamenal za poslední rok, je opravdu enormní a mě na něm hrozně baví, když se tady bavíme o té hře nohou, tak mě na něm baví ta jeho hra nohou. Prostě myslím, že to teď v nějakém rozhovoru říkal Michal Horňák na Spartě, že klidně ho může dát do středu zálohy a prostě nepoznáte rozdíl, ne, jako neskutečný nohama. Vždycky jsem si myslel, že má trošku handicap ve vejšce, že by mohl být vyšší, ale to kompenzuje, nebo dokázal to vykompenzovat, vlastně chytil, myslím, že dvě penalty. A vypadá výborně, takže si myslím, že zrovna brankáři jsou něco, čeho máme, kvalitní brankářů máme určitě dostatek. Jsem zvědavý, jak to dopadne s Milanem Hečou. No, to bude asi zajímavý. Pokud by odešel Nica, tak by tady asi Heča zůstal a měli bychom to Holec, Heča, Kotek. Předpokládám s tím, že Kotek by chytal za Bčko, což je z nějaký dlouhodobý udržitelnosti asi ideální mít, co já říkám tady pořád dokola, že třetí brankář ideálně někdo mladý, jako nesmysl mít Holec, Heča, Nica je prostě nesmysl za mě. Takže z tohohle pohledu to dává smysl, ale jsem zvědavý, jak to dopadne třeba i s Hečou a samozřejmě s Nicou. Na diskuzních fórech se Víťo spekuluje i o možném odchodu Davida Mubarga Karlssona zpět do Švédska. Pokud by se tato spekulace ukázala jako pravdivá, tak nakolik by tě jeho odchod mrzel a měla by v tomto případě Sparta za něj přivést okamžitě nějakou náhradu? Tak skutečně éterem tato informace lítá. Já si myslím, že David Mober Karlsson nejpozději v létě odejde z Sparty, možná spíše už za pár týdnů, jelikož většina přestupových okén se otevírá ne jako u nás až na konci ledna, nebo kdy to vlastně u nás, já ani nevím, ale už první. A určitě by Sparta měla hledat náhradu za Davida Mobberga Karlssona, měla by hledat křídlo, pokud jedno odejde, tak by mělo jiné přijít. A jména zatím žádná na povrch nevyplula, až na nějaká pochybná vlákna v rámci serveru esparta.cz, kde se píšu totální nesmysly z mýho pohledu a dokonce si myslím, že spousta lidí na to má hodně srandy. Ale určitě si myslím, že něco připraveného je v rámci kanceláří bratří Rosických a Sparta, pokud tedy DMK odejde, tak předvede náhradu. Ještě ty jsi to Vítěz řekl tak kulantně, jo, ale musím říct, že některý jména, který tam vyplouvají, to je a kolik lidí se na to chytá, to je, jak říkáš, pro některý lidi, kteří to vypouští, je to samozřejmě velká zábava, spousta manoušků. Má asi hlavu v pejru, no, ale některý jména velmi, velmi zajímavý. Já ještě, když jsme tady minule vlastně řešili taky přestupy nebo příchody, kdo by potenciálně tam chybáka, souhlasím s kýmkoliv do zálohy reálně dva lidi, já jsem to tady říkal minule, já bych si pořád dokázal představit i pravýho beka a na to křídlo bych klidně případně posunul Wiesnera. Já nevím, vlastně Vojto, myslím, že jsme se bavili, že se ti líbí hra Wiesnera, jestli se nepletu, dokáže se představit zpátky na křídla. Myslím, že bychom využili jeho přednosti. No, já, tak jako Wiesner podle mě jako může hrát na křídle, ale myslím si, že on jako není úplně jako náběhový hráč, takže to bude trošku podobná situace, jako když tam hraje třeba Karabec,
který taky, je to takový, jako když tam hraje prostě záložník, no, na tom křídle, je to trošku něco jiného, jako z hlediska jako kreativity a jeho funkčnosti a třeba jako jeho funkčnosti ve vápně, to může být zajímavý a jako asi bych se tomu nebránil, ale podle mě to třeba nebude fungovat ve chvíli, kdy bude hrát Čvančara, spíš to bude fungovat s nějakým náběhovějším útočníkem, protože v tom útoku tříčleným vlastně, kde jsou dvě křídla, jeden útočník by měl být vždycky aspoň dva náběhoví hráči částečně. Takže Wiesner, jo, ale musel by k němu být náběhový útočník, což je trošku jako už pak komplikovaný, protože těch za stolik nemáme. Je to možná tak Minčev. No, třeba když tak Hložek. Já už teď Wiesnera opravdu spíš vidím na tom pravém beku, ale souhlasím s tím, že by někdo měl přijít, protože podle mě ani Gabriel, ani Windheim nejsou stejný typ jako Wiesner. Jsou tu jiný typologie hráčů. Oba dva jsou to hráči, kteří budou chtít hrát úplně u čáry a kteří budou lítat nahoru, kde chtějí lítat po čáře. Řekl bych, že dokonce Windheim vůbec ani jako není back, to je podle mě normálně wingback, prostě, který jako backa podle mě ani vůbec hrát nemůže, protože na to nemá prostě fyzikalitu, mi přijde vůbec, aby jako byl schopný absolvovat nějaký souboj a tak podobně. Navíc přece potřebuje prostě prostor a tak podobně, není to moc jako jemný technik, takže nezvládá takový ty situace, kdy my stojíme v tom rohu ve třech hráčích a snažíme se tam přečíslit soupeře, to on prostě v tom nebude, není silný Windheim. Gabriel by v tom mohl být trošku silnější, protože je takový fyzičtější, takže z toho hlediska jo, ale není to jako úplná náhrada za Wiesnera, je to prostě jiný typ hráče, takže bych se nedivil tomu, kdyby ještě ho Sparta nechala buď to třeba hostovat, nebo nechala ho jeden rok ještě v Bčku, nebo jeden půl rok v Bčku a přivedla někoho, kdo by mohl rád vyloženě toho trošičku víc jako invertovanýho hráče, přesně jako je ten Wiesner. A dokonce jsem tam i našel jednu možnost, a zase je to teda trošku jako wild guess, ale docela by se mi možná přišlo zajímavý, kdyby to zkusil hrát Kadu z Pardubic, tuhle roli. On teď hraje vlastně levý křídlo, ale v minulosti hrál pravýho beka a přijde mi, že má výbornou přihrávku. Teď má teda asi 7 asistencí z toho levýho křídla. Ale přijde mi to jako docela jako zajímavý hráč, který má plně výbornou přihrávku, je to zároveň jako podobný jako technik, jako Wiesner. Nebude teda samozřejmě tak silný fyzicky, protože je menší o dost a bude mít problémy s hlavečkovým soubojem a tak podobně. Ale je to prostě taková zajímavá jako varianta, protože by právě zároveň jako i mohl doplnit ten útok a případně ty křídla. Takže tam si myslím, že to je takový můj jako tip z ligy, když si myslím, že to vůbec jako asi Sparta nad tím ani nepřemýšlí. Ale je to takový nápad, co by se dalo dělat. Já dokážu si určitě představit hráče, který by jako nahrazoval Wiesnera, nebo mu dělal jako nějakou konkurenci. Bude to úplně v pohodě. Pojďme víc trošku zrekapitulovat. Poslední, řekněme, 10 měsíců cirka. To znamená angažmá Pavla Vrby. V čem se Sparta za tuto dobu posunula? V čem jsme se zlepšili? A naopak, v čem zatím vidíš největší rezervy? Vláďo, je akceptovatelná odpověď, že jsme se jako klub posunuli snad úplně ve všem. Jakože to tak opravdu vidím, byť bez nějakých růžových brejlí, ten posun není kdo ví jaký, není to posun úplně do nebes, nebo na to, aby jsme tady vládli lize s 10-bodovým náskokem po podzimu, ale myslím si, že Sparta urazila velký kus cesty a konečně se dá říct, že jsme opět stabilně na špici ligy a že se pereme o titul, jelikož poslední 3-4 sezony to byl jenom takový platonický boj o titul od srpna do října. A pak vlastně bylo po všem. Teďka je po podzimu a my v té hře stále jsme a myslím si, že rozhodně Slávy, potažmo Plzní, jelikož jsou stále nad námi v tabulce, na jaře velmi, velmi zatopíme. Takže v tom bych viděl jako komplexní posun Sparty. A kde máme rezervy, tak myslím si, že bychom měli být mnohem jistější v určitých zápasech, že bychom měli rozhodovat dříve, dát víc branek, když je potřeba toho soupeře dorazit, posunout se samozřejmě i v herním projevu. Myslím si, že do té mistrovské sezóny 13-14 a do hry Vítí lavičky máme stále ještě určitý kus, na který musíme zapracovat a hlavně od té sezóny se fotbal extrémním způsobem posunul do atletična, mi přijde i v rámci ligy a vlastně ten vývoj tady bohužel pro Spartu chytla pouze Slávie, potažmo tedy trenér Trpišovský a v tomto pohledu Sparta tak daleko ještě zdaleka není. A otázka je, jestli vůbec chce být, to samozřejmě nevím. Myslím si, že Sparta chce jít jinou cestou, to i párkrát říkal Tomáš Rosický,
A byť já si třeba úplně nemyslím, že to je správná cesta v rámci České ligy, tak, a, tak i tato cesta Tomáše Rosického, tedy řekněme malinko techničtější, hernější pojetí, může mít úspěch při určité konstelaci v rámci ligy a i v rámci Evropy. Já si myslím, že tohle je docela dobrá odpověď, teda to, co jsi říkal na začátku s tím komplexním zlepšením a posunem. Já to vidím jako podobně, že tam došlo právě přesně k, jako k posunům ve spoustě různých věcí, ale podle mě ty posuny nejsou jako přesně moc velký. Jako jsou tam jako, jsou věci, které děláme líp prostě, než jsme dělali pod Kotelem, jako bezesporu, jo. Ale nepřijde mi, že to jsou jako, že to je, jsme v situaci, kdyby to byly hotové už věci a kdyby to bylo prostě už jako někde úplně jinde. Je to prostě přesně komplexní posun vokousky v různých místech, no. A co se týče rezerv, tak já těch rezerv vidím jako spoustu. Myslím si, že jako je velká spousta věcí, ve kterých máme velký problémy a jako třeba začnu pressingem a hrou bez míče. Myslím si, že to je obrovský problém jako Sparty. Podle mě pressing Sparty je jako velmi jako špatný, nebo ne špatný, ale jako naprosto nedostatečný tomu, co Sparta reálně chce dělat. A tomu, jak chce jako kontrolovat zápasy. Přijím, že tam jsou tam jako díry mezi jednotlivýma řadama. Nedokážeme pořádně zavřít soupeře na krajích hřiště, tak jak by se to mělo dělat v pressingu. Nejsme dostatečně agresivní nahoře. Vlastně spousta týmů proti nám může docela jednoduše nakopávat, protože prostě si to vzadu rozehrajou, nahrajou si to do těch ideálních pozic a pak to nakopnou do chvíle, ve chvíli, kdy už jsou připravený nahoře. A my tím, že prostě nepresujeme a nejsme na ně opravdu jako ostrý, tak i když se o to jako trochu snažíme, nebo jako jsme vysoko, tak jim právě ještě naopak dáváme výhodu v tom, že máme ty hráče nahoře a dole prostě a dole je to, jsou tam osobní souboje a tak podobně, jeden na jednoho, kde prostě potom prohráváme, protože oni mají čas na to si to připravit. Takže pressing je plně problém Sparty. Trošku se zlepšil oproti tomu, jak jsme hráli pod Kotelem, ale to je z velký částí kvůli tomu, že se změnilo rozestavení, že už nehrajeme na tři obránce a tam se celkově jako presuje trochu hůř s třema obráncema než se čtyřma. A druhá věc je potom, že rozehrávka celkově podle mě není to ono, není to ideální taky. Myslím si, že ve spoustě zápasů potom na ní trochu rezignujeme a jdeme prostě nakopávat s tím, že se očekává, že se to urve ve středu hřiště a dáme gól z breaků a z tranzic a z takových těch rychlých přechodů, prostě, na který teda samozřejmě máme jako úplně excelentní hráče, ale není to jako dlouhodobě udržitelný a není to kontrolovaný jako approach, bych řekl v tom ohledu. Takže pressing a rozehrávka určitě dvě věci, které kde Sparta má jako mezery a na kterých je potřeba pracovat. A pak je to podle mě jako zbrklost na půli soupeře, kde si myslím, že tam jak je Sparta taková variabilní, tak se hodně necháváme zavřít na jedné půlce, nedokážeme moc jako cirkulovat, držet soupeře dlouho zavřenýho pomocí těch přehrávek jako kontrolovat zápas. A vlastně se zavřeme sami na jedné půlce hřiště a dost často ten balon buď ztratíme, anebo jsme vlastně nucený rychle centrovat nebo udělat nějaký průnik a dělat takový jako strašně finální rozhodnutí v době, kdy ještě ty finální rozhodnutí třeba nejsou úplně nutný a hodilo by se třeba ještě chvilku ten balon potržet a toho soupeře trochu víc vydusit. A možná si myslím, že v tom ohledu jako i konkrétně chybí nějaký jako typ hráče, který by to třeba trochu zpomalil a tak, že máme hodně takových hráčů, kteří jsou hr na soupeře. A nemáme jako někoho takového vyloženě režiséra, kdo by tu hru trošku uklidnil a trochu by jako vycítil to tempo té hry a tak podobně. Takže to jsou tři podle mě největší jako problémy Sparty. Pressing, rozehrávka a nějaká jako kontrola v zápasech prostřednictvím prostě přihrávek a klid takový větší na balón. Já s dovolením ještě přidám čtvrtou věc, nebo další věc, další aspekt, kde Sparta ztrácí, nebo kde má určitě velký mezery, a to je obrana. Já vím, že jsme často tu obranu museli lepit tak nějak, že tam hrál prostě kdo zrovna mohl. Na druhou stranu jsme pořád v lize dostali 22 branek z 19 utkání, což není dobrá vizitka naší obrany. V každém zápase na obou dvou stranách tam krajním bekům zabíjají hráči, vůbec o nich neví, nechápu, kde mají stát. No a znovu říkám, chápu, že jsme hráli, prostě, že jsme museli
improvizovat a dávat tam jiný hráče, který vlastně nejsou primárně beci, ale pořád tam tohle to zkrátka je a to jsou špatné návyky těch hráčů. A do dneška nikomu nedošlo, kromě Čerůzky, že když Panák vystoupí, takže ho musí vzadu zajistit. Takže tam potom, já teď nevím, jaký to byl zápas, jestli to byly Teplice, myslím, že to byly Teplice, to byly, jak jsme tam vystoupili ve třech asi na jednoho hráče, prostě úplně nesmyslně, že jo, tak to je přesně ono. Protože vůbec ty hráči nechápou, nemají to prostorové vidění a Čerůzka má daleko k dokonalosti, ale tohle to zrovna on má výborný, takže tak. A vlastně, jako já bych mohl pokračovat na další věci, který mě štvou. No, já vám to nechci úplně brát, takže vás klidně nechám, můžete si taky přisadit, ať tady nejsem sám, ale jenom abych dokončil myšlenku. Jo. To neznamená, že je všechno špatně a vlastně žádný posun tam není, to neříkám. Ale já za mě říkám, že jsem čekal, že budeme pod vrubou ještě dál, než jsme teď. Protože na jednu stranu OK, tak ztrácíme, já nevím, 3 body na ty přes řeku, což já nevím, nebo získali jsme 4 body víc než loni tohle dobou, OK, tak ten posun tam prostě bodově je, OK, ale já říkám, že pro Spartu je tohle pořád málo. A myslím, že Sparta by měla být pořád nespokojená. Stejně jako my fanoušci, protože jako omluvat si můžeme 10 let a vždycky si člověk najde nějaký důvody, proč to asi nejde, že jo? No tak tyho, ten Hradec, tak kdybychom tam ztratili, tak v Hradci vlastně nikdo nevyhrává, tak to je vlastně těžký a prostě ke každému zápasu, ke každému si najde nějaký důvodní. Já říkám, že ten posun tam je, ale že jsem čekal, že v tuhle chvíli, vlastně už skoro rok pod vrbou, nebo dvě období celý pod vrbou, jaro a podzim, že už budeme dál. V kvalitě kádru, ve stabilizaci kádru, ale třeba i to, aby jsme už konečně přišli na to, proč máme tolik zraněných hráčů. No, tyhle ty věci, které jsou pro nás naprosto zásadní, že my když už najdeme něco, co funguje, tak nám to rozbije zranění. A já vím, že tohle to třeba Pavel Vrba určitě nějaký způsob neovlivní. Na to máme na letní jiný odborníky, na strahový jiný odborníky. Ale prostě tohle to jsou pořád věci, jo, a my tady vlastně pořád budeme řešit, no, co kdyby tato hrál a co kdyby tato nehrál. A to mě vlastně jako na tom štve nejvíc. Takže posun OK, ale já jsem čekal, že budeme ještě dál. A vyhráli jsme derby, OK, bylo tam několik, hlavně na začátku podzimu byly pěkný zápasy, ale taky jsme dostali prostě neskutečný čouk na Slovácku, dostali jsme čočku v Plzni, no, jako... Pořád si myslím, že je tam hodně, hodně práce před námi a Pavel Vrba má půl rok na to, aby tým dovedl do Ligy mistrů, takže ještě těžká fuška před ním. No já myslím, že s tím se jako dá určitě souhlasit, no, tady s tím. Já teda ještě teda vidím jako jednu věc zajímavou u toho Vrby. Já jsem čekal, že to pojme jako víc jako stavitelsky, jako nějaký jako rebuild větší ve Spartě, popravdě. Myslel jsem si, že bude chtít jako stavět jako svoji Spartu vyloženě. A trochu mě možná překvapilo, že to dělá spíš tak, že jako si hraje s těma profilama, co tam jsou a funguje tak nějak jako vlastně používá to, co v té Spartě jako bylo na začátku, když tam přišel. A vlastně těch příchodů ani nebylo nějak jako extra moc. I když si myslím, že ty, který se udělali, ty byly vesměs jako velmi kvalitní, jako Pešek a Hraslín. Tak vlastně jsem čekal, že trošku to vezme jako víc možná od podlahy a vezme a bude chtít jako stavět vyloženě jako svoji Spartu a přijde mi, že trošku se jako přizpůsobuje tomu, co Sparta reálně měla. Což jako asi nemusí být úplně vyloženě špatně. Ale je to trošku pro mě překvapení v tom ohledu. Myslel jsem, že to bude trošku jinak. A ještě potom je jedna věc, a to je to, že mi přijde, že u něj trochu problém celkově, asi v budu jako celého kariéry, že moc jako není podle mě zvyklý pracovat s širokýma kádrama. A podle mě, jako, tohle je prostě jako z mnoha ohledů prostě pro Spartu obrovský téma. Jo. Zaprvé prostě by bylo fajn nějakým způsobem trošku napodobovat to, co dělají prostě tým z druhého břehu, který prostě skupují část ligy a rozesílají to na hostování, protože to prostě je strašně jako efektivní. Jo. Reálně vy jako ovládáte vlastně kus ligy tím, že jo. Kus vlastně neustále získáváte nový hráče, který můžete používat. Ale tým s trenérem, který není zvyklý pracovat s tolika hráčema, to jako v tomhle tom je trochu omezený, že jo, protože to nemůže úplně tolik využít, takže ty hráči pak musí vyloženě lítat po těch hostováních a tak podobně. Proto jsem třeba rád, že proto jako třeba na jednu stranu jsem rád, že přichází Čvančara, protože to je zase jako ukázka příchodu mladého hráče, což je podle mě jako super, že se Sparta zaměřuje na mladý hráče v lize. Takže to je jedna věc. Další věc je to, že myslím si, že tam bylo několik jako docela jako vodní, opravdu jako
špatných návratů hráčů do různých zápasů. Jako zápas na Slovácku byl příšerný úplně, co se týče jako návratů hráčů do sestavy. Jo. Štětina byl strašný úplně. Krejčí tam vůbec jako nezvládal tu pozici, kterou tam dřív hrál Haraslín. Haraslín byl přesunutý doprava, kde to taky prostě vůbec nebylo ono. A Krejčí na středu mladší, jako v té záloze v podstatě se začalo jako zase ukazovat, což je možná ale na jednu stranu dobře, že to není úplně ideálně jeho pozici, když si myslím, že ho tam spousta Spartanů pořád vidí, já ho tam už úplně nevidím na té záloze. Já si myslím, že jeho jako mobilita mu mnohem víc jako sedí na co týče mobility, tak mu mnohem víc sedí ten stoper. A myslím si, že opravdu může být jako excelentní stoper a v záloze bude mít nějaký jako bude nějakým způsobem omezený, ačkoliv tím trošku jako Sparta ztrácí jeho jako hrozbu vepředu, ale myslím, že pořád může rozjet ze standardek tak podobně, pokud nebudeme rozhrávat nakrátko a budeme rozhrávat normálně. Takže to je asi k tomu. Myslím si, že je to trošku problém s tím širším kádrem. Myslím si, že je tam trochu problém, že s tím úplně neumí, nebo nevím, jestli vyloženě neumí, ale jako některé ty ukázky té práce s tím kádrem nebyly podle mě úplně dokonalý. Nemyslím si, že nějak extra dobře funguje to s těma mladýma hráčema. Nemyslím si, že to je úplně, že to je jako úplně strašný, to zapracování mladých hráčů, ale myslím si, že by to mohlo být jako dost lepší. Takže v tomhle ohledu, jako to je jako na Pavla Vrbu přímo, si myslím, že může i on sám spoustu věcí zlepšit. A myslím, že Sparta by měla jako být v tomhle ohledu nějakým způsobem trošku kritická k němu a vědět, že nějaké tady ty věci tam prostě jsou a jsou je potřeba s ním nějakým způsobem zlepšovat do budoucna. Ty jsi to řekl, Vojto, moc diplomaticky. Já myslím, že na všechny drtějí rohy na krátko, nebo takhle, rohy na krátko, tak, jak je zahráváme my, což je minimálně z 50% šance proti útoku soupeře. Že? To si myslím, že další věc, já bych to normálně zakázal, dokud se to opravdu nenaučí na 100%, tak bych to zakázal, protože ta naše podoba je jako naprosto otřesná. Nepamatuju si roh na krátko, z kterého by něco bylo. Minimálně šance. To je taková, ale jako to je hrozně jako zajímavý téma, jo, rohy na krátko, protože já si pamatuju, že jsem četl nějakou knížku o tomhle jako fotbalových datech a takovýhle věci a tam jako bylo, že vlastně jako roh sám o sobě je strašně jako malá šance, jo. Takže ten roh na krátko vlastně svým způsobem je jako vlastně možnost, jak ten tým získá ten balon nahoře a že to je vlastně jako větší šance než ten roh, než ten roh normálně kopnutý. Nicméně já si jako myslím, že Sparta má jako dost dobrý hlavičkáře. Několik hodně dobrých hlavičkářů. Je tam právě Krejčí mladší, je tam, jako myslím si, že i Hložek je dobrý hlavičkář, jsou tam stopeři a další hráči, kteří jsou hodně silní ve vápně. A přijde mi prostě strašná škoda tam ty rohy prostě nezahrávat úplně normálně. Úplně prostě normálně to tam nakopnout a nechat to tam. A když to vápno prostě normálně obrníme a dáme kolem toho hráče nějaký, který prostě budou připravený na odražený balony, tak tam můžeme toho soupeře stejně rovnou zavřít potom, když se ten roh třeba nepovede a nebo se to nějakým způsobem odrazí. A ten roh nakrátko je pravda, že jako v případě Sparty je prostě jako podle mě špatná volba. No, jako s tím souhlasím. No. I když jako celkově proti rohům nakrátko nejsem, tak k tomhle ohledu si myslím, že ta Sparta to nezvládá vůbec. A je to škoda hrozná, protože je to velká hrozba Sparty, kterou má díky těm vysokým hráčům. Jak jsi zmiňoval ty rohy, že tam je vlastně šance, že máme dobrý hlavičkáře a tak dál. Jsem si vzpomněl na jeden rozhovor, já teda nebudu zmiňovat toho hráče, s kým to bylo, ale dal jsem rozhovor s jedním spatelem, který dával dost branek právě hlavou. A ptal jsem se ho právě, jestli to nacvičovali, že prostě po tréninku, já nevím, na něj kople 20 rohů a prostě on čekal na nějaký místě, měli signál nebo tak, ale sami tak koukal a říká, ne, prostě tam kopli a já jsem si to našel a dal jsem to. Takže tak. A už myslím, že my to vlastně jakoby zbytečně překombinováváme, že vymýšlíme, jo, a jak jsi říkal, rohy na krátko můžou být neskutečně účinný, ale musíš umět zahrát a ty hráči musí chápat, co mají dělat, což se prostě v našem případě absolutně neděje, bohužel. A ono to jako částečně pravda s tím trénováním těch rohů, jako samozřejmě můžou být nějaké jako signály z rohů, a ať už jako na krátko nebo právě jako i normální rohy většinou mají nějaký signály, ale já si myslím, že jako hodně důležitý faktor u těch rohů hraje i prostě to, že některý hráči jsou prostě jako extrémně dobrý v tom dávat goly ze standardek. Prostě se nebojí narvat tu hlavu tam, kde to prostě může bolet. Prostě se tam docpou a mají dostatečnou jako fyzikalitu a nějakou jako
prostě chtíč se tam dostat a prostě dostanou se tam. To je prostě přesně jako Láďa Krejčí mladší a vlastně Hansko, na který jsem předtím zapomněl v tom výčtu. Hansko je jako taky jako extrémně dobrý na tý jako přední tyči v takovém tom jeho prostoru, který on si prostě ten balon vždycky najde. A když jsou tam tady ty dva hráči, tak ta hrozba toho rohu je podle mě jako strašně vysoká. Přijde mi hrozná škoda to zadrbávat, když se to prostě dá na ně nakopnout. A když tam není nějaký extra dobrý signál, tak prostě oni dva si dost často ten míč prostě najdou, protože to prostě urvou a částečně vůlí a částečně jako tou prostě jejich fyzikalitou, kterou mají, protože jsou to prostě jako úplný monstra v tomhle tom. Pokud Víťo, nemáš ještě něco, co bys doplnil v rámci toho, v čem jsme se zlepšili a v čem se zlepšovat ještě budeme, otevřel bych poslední téma, které zde máme v osnově, a to je Evropa. My postupujeme do konferenční ligy, do playoff. Tak vnímáš to ze svého pohledu jako úspěch, že pokračujeme v rámci nižší ligy, než je Evropská liga na jaře, nebo si z toho trošku rozpačití, že jsme opustili ligu evropskou? Vláďo, jedni říkají to, druzí říkají ono. Za mě je správně, že a rozhodně to výborně pro vývoj našich hráčů a klubu celkově, že budeme hrát na jaře poháry, ať jsou to ty či ony poháry. Myslím si, že v obou těch větvích se dá narazit na velice slušné soupeře, který pro nás budou velkou prověrkou. A jsem rád, že jsme v konferenční lize, tak či onak, jelikož třeba zrovna Partizan byl hrát náš budoucí soupeř. Je přesně ten klub, se kterým bychom se teď mohli měřit, když přihlédnu k našim momentálním silám. A pokud se chceme posunout, tak je prostě vyřadit, ukázat, že jsme se zase posunuli o kousíček dál a navázat na zvládnutá, řekněme, zvládnutá předkola z léta. Honzo, jak vidíš sílu našeho budoucího soupeře v konferenční lize a dokázal bys třeba i lehce zmínit, čem tento klub nás může překvapit, nebo na výrazu vidím, že jsi spíš překvapený z mé otázky, tak zkus i tak tipnout, jaké šance na postup vidíš. Já jenom ještě jenom, co odpovídal Vítě, já si myslím, že jak to říkal, je důležitý, že vůbec hrajeme Evropu. Já pořád beru, že Evropská liga by pro nás byla zajímavější, ale jako je mi to de facto jedno, myslím si, že druhý místo byl cíl, nebo postup v Evropské lize byl cíl, a třetí místo byla naprostá povinnost. Kdyby jsme byli čtvrtý, tak je to prostě ostuda. No, protože brand by bylo prostě jako hrozný. To si přiznejme. V obou zápasech. Jako nepřevedlo nic prostě. Takže možná nám tady ukázali třeba útočníka jednoho, ale ten už nás tady trápil jednou, tak jinak nic. No a teď k tomu Partizanu. Já jako, abych řekl pravdu, jako mohli jsme dostat lehčího soupeře, mohli jsme dostat i třeba nějakého těžšího. Já s Partizanem úplně nadšený nejsem, protože srbská liga, ač si o ní můžeme myslet, co chceme, upřímně viděl jsem dva, možná tři zápasy, jedno bylo velký derby a dva už si moc nepamatuju, možná to bylo, než jsme hráli s Hvězdou tehdy, tak jsem si díval spíš ze zvědavosti, jako kole tam nějakou nelíbilo se mi to prostě, jako nebylo to moc fotbal na koukání, takže říkám, o srbský lize si můžeme myslet, co chceme, na druhou stranu. Nemáme si dobrý zkušenosti, poslední dva soupeři z té ligy nás vyřadili, takže jako nadšenej z toho nejsem, Partizán navíc vede ligu, myslím, že docela jednoznačně, takže to bude velmi těžký soupeř. Uvidíme, jaký budou, vlastně hraje se v únoru, tak uvidíme, jaký budou aktuální covid opatření. Myslím si, že by nám, ač by se hráči asi by jim mrzelo, nebo i třeba naše fanoušky, že by přišli o tu úžasnou atmosféru, která by byla rádi určitě byla, tak si myslím, že pro nás by bylo lepší, kdyby se hrálo s nejmín divákama. Já myslím, že teď jdu proti všem fotbalovým fanouškům a mě taky nebaví koukat se na zápasy bez diváku. Na druhou stranu si myslím, že Partizán je enormně silný doma právě díky fanouškům. Takže to by nám třeba mohlo hrát do noty, kdyby tam byly nějaký restrikce nebo tak. Naopak ideálně, kdyby u nás mohl přijít celý barák samozřejmě. Myslím, že to bude opravdu těžký zápas. Myslím si, že budeme... Je to dvojí zápas, takže bude důležitý neinkasovat a být opravdu naprosto důsledný a neudělat nějakou chybu, že si myslím, že Partizan dokáže velmi rychle
potrestat, takže těžký zápas. Těším se, rozhodně to není nehratelný soupeř. Myslím si, že za mě je mírný favorit Partizan. Kdybych to měl dát na procenta, tak bych to hodil jako 55 na 45. Ale Sparta rozhodně není bez šancí a pokud nastoupí co možná nejsilnějším, nebo v nejsilnějším složení zůstane třeba i Hložek ještě, tak si myslím, že naše naděje na postup jdou ještě vejš. A myslím, že ty naděje, já jsem říkal 55-45, beru to s aktuálním kádrem, který je teď úplně aktuální dispozici. Pokud by se ostatní uzdravili, už by byli rozehraný, tak si myslím, že naše šance půjdou pro ještě výš. Protože kvalitativně si myslím, že na to soupeře určitě máme. Ale jde o to, kdo prostě bude chybět. To je bohužel taková ruleta. No. Já bych možná teda ještě se vrátil zpátky k tomu, jako vnímání toho úspěchu a neúspěchu, co se týče té Evropské ligy. Já to teda vnímám jako docela velký jako neúspěch, to, že se nepodařilo postoupit v Evropské lize. Přijde mi to jako velká škoda. Plně se tam jako docela, jak bych řekl, zklamání, protože si myslím, že se tam dalo uhrát úplně v pohodě to druhé místo, podle mě. Nebo ne v pohodě, ale myslím si, že to jako Sparta měla uhrát, podle mě. Když se podívám jako zpětně, co reálně chybělo, tak to je jedna samozřejmě věc, že prostě stačilo porazit to Brandy, pokud teda vím, ale druhá věc je jako to, že tam prostě byl problém v tom, že ta sezóna byla narušená různýma jako podle mě taktickýma přístupama, který Pavel Vrba různě zkoušel, a vlastně my jsme nikdy na ty zápasy v té evropské lize nebyli pořádně jako úplně připravení v tom nejsilnějším provedení, kdy jsme nebyli pořádně rozehraný. Třeba proti tomu Rangers jsme vlastně začali najednou rozehrávat od brankáře, že jo, po Slovácku, kdy jsme vůbec od brankáře nerozehrávali. Takže to byl jako docela velký jako šok, a vlastně to nakonec i dopadlo tak, že jsme jeden ten gol z té rozehrávky dostali, že jo, přímo. Takže myslím si, že v té skupině se dalo uhrát víc, dalo se podle mě postoupit z druhého místa, obzvlášť potom, co jsme ten Rangers v tom prvním zápase porazili. Měli jsme porazit Brandy v obou zápasech, nebyl to podle mě moc těžký soupeř. Byli solidní takticky, myslím, vůči tomu, co měli za hráče, ale jako nebyl to jako extra silný soupeř, jako ty hráči individuálně nic moc. A co se týče toho Partizanu, tam jako o tom týmu moc nevím, ale myslím si, že trošku je právě škoda, že si Sparta na sebe podle mě tady tím jakoby sestupem v podstatě do té konferenční ligy na sebe vytváří trošičku tlak. Protože ve chvíli, kdy opravdu teď by jako vypadla s tím Partizanem, tak já bych to teda považoval docela za velký neúspěch, a myslím, že nejsem jako jediný, kdo to bude považovat jako za neúspěch, že ve chvíli, kdy z Evropské ligy se spadne níž, tak se rovnou vypadne, tak to je podle mě jako neúspěch velký. Nebo myslím, že to spousta lidí tak bude brát. Zatímco kdyby prostě se vypadlo v prvním kole, dejme tomu s týmem v Evropské lize, tak to bude něco úplně jiného, že jo? Protože to může být velký tým, nebo může to být prostě větší tým. A to chápání těch soutěží je prostě trošku jiný ještě. Ale myslím, že jinak jako Partizan může být zajímavý soupeř, a myslím si, že by to mohlo být jako super zápas, obzvlášť, že si bude právě se moc třeba na ty stadiony a tak podobně. Nám by samozřejmě pomohlo, kdyby se na stadiony asi spíš nemohlo, obzvlášť pokud jako jejich fanoušci nebudou moc na jejich stadion, protože to bude asi dost peklo pro hráče, ale jinak si myslím, že to je super zápas, takový trošku, bych řekl, takový slovanský derby, mohlo by to být zajímavý, no, myslím, že by to mohlo být super, no. Tak jo, tímto se s vámi loučíme. Budeme se těšit příště na slyšenou už s největší pravděpodobností v novém roce 2022. Mějte se hezky a všechno nejlepší do nového roku.